mi to taky řekla, ale já si myslím, že to je její příběh, aby... No, ale nezesměšní ho v televizi ani tu holku, jako to, co udělal on. To je furt si zablokal. Ne, já si myslím, že to vůbec není pravda. Já si myslím, že Tomas jí tak ublížil, že ona šla na nějakou diskotéku, tam se s někým vykousla a možná ten celý měl holku. A ona si to předělala tak, že jí ten kluk sem odvéz a tak, ale vidí, že ona miluje Tomase. To na ní vidíš. To je, ona může říkat, co chce a není taková jako jezdení. No, on mě tam včera pustil na čelo, já myslím, že si vemohu borejžákem. Celý ksicht. A to nesnáším tohleto, to je... Víš, že ta Sabina to říká všechno, aby vypadala silnější. Ne, aby... No, no taková jsem není. Jsem včera vyprávila. Tak tě upozorňuju, že já jsem se mě zvedala z postele a chtěla jsem mu to jít vosolit hned. Protože já jsem si sama držela, když mě mátil frajer a tohleto je se on fakt dělal. Strašný. Jo, tak je strašný kolču. To ten už tady normálně, a on ještě ze mě udělá blázna. Normálně mě zprvní, co se mi vybavilo, když ona mi to řekla. Že já jsem to tady říkala u té tabule a on mě řekl, že já jsem psychicky narušená, že tady vidím něco, co není, že patřím do bláznice. No. Možná někdy patřím do bláznice, a rozhodně ne, když jsem řekla, že tady se bojím o život, když to tady on udělal. Možná hele, já ti říkám, že když oni dva vypadnou, tak mě se tak uleví, tak se mi uleví, to já tady byla tak šťastná v tu chvíli. Mě se tak zhoršila, když frérka vyšla do dveří, už jsem úplně přestala tady cokoliv, nebaví mě hry, nebaví mě nic. No nejlepší by bylo, kdyby, jo, no, přála bych si, aby se zítra vláda vrátila, Tomas byl odejít a odešli by jedna i druhá. To bylo nádherný, to bylo nádherný. Jako to se asi nestane prostě. Jenomže víš, co se stane, Honza bude druhý Tomas. Bude no, já to z něj cítím. Takhle, já ho mám opravdu ráda a chtěla jsem, abychom byli kamarádi, ne, jenomže problém je, že, a ty jsi z toho všima taky, já jsem to teda řekla, nebudu se holejbat, ale o večer víc, dřív, a to je jedno. Ne, já jsme to vidím díl. On přišel s úsměvem a druhý den už byl tak naštvaný na Romanu, že úplně bylo vidět, že to chce říct, ale neřekl to. Já jsem to viděla v úterý, jak on tam seděl a mlčel na tom gauči. Dneska to samý. Sedí a mlčí a kouká a má takhle otočený rty. A já nevím, třeba kouká. To je hodný kluk, to musíme ještě poznat, ale je pravda, že on... On zatím neřekl nic extra špatného. Neřekl, on akorát opakuje. On opakuje. On já jsem zvědavá, jak nemluví a vždycky, když je někde nějaká kauza, tak on sedí a kouká. Jo, a... dal Vladovi palec, to znamená, že má ten samý názor jako Tomas. Furt budočáci a tohle mu zlomí vás. Tohleto mu zlomí vás. Protože Josef... Ne, víš, to mě dneska hrozně překvapilo. Mě takhle, ať si má svůj názor, zatím neřek nic jako válnýho, aby to změnilo, no, aby to něco udělalo. Jako to. Ale já jsem řekla dneska, já jsem do budočáku šla jenom proto, že jsem chtěla zůstat v té ložnici. No, to je, a on. Říká už Lucka. A on. Neponižuj ty buldočáky, neříkej to. Víš, jsi říkala to? Já jsem mu tam říkala, že to bude hrozně vážně. Co jsem to tady řekla? Že ať mi dají psa, zubatýho psa s vosnatým tím nějakým a že to bych nenosila teba. Teda, jo, ale, no to teda ne. A vůbec začal rozčelit, říkám, no tak. A on potom to triko sundal, my jsme do něj vandrovali s Romanou, mám pocit. A on potom sundal a já říkám, tak snad si budeš nějaký jiný. No když tady se mu zasundat, tak jaký jiný si budu brát, ne? A tohle, a jo. Opět prostě nebyl nějaký sektě, opět pošešenej, ne? Víte, hra, tak to hrajte. Ano, hra, ale každý tady je sám za sebe a ne, že on bude papouškovat a že bude... Hele, je, takhle, je, to jedna, je to jedna z variant, možná je to úplná blbost, každopádně já si myslím, že on jak je v okolí těch barmanů a tak, tak se k němu donášelo od lidí, hej, ten Tomas, ten tam dělá fakt jako super hádky, tohle. Takže si Tomas se zidealizoval, ale teď už vůbec nevidí to, co se tady děje, protože on je podle mě hodný kluk. Ale prostě to pořád toho Tomase vidí tak, jako že všichni ho měli, protože, já to takhle řeknu, já kdybych byla v Praze se svýma kamarádama, tak ty přesně říkají, hej, Tomas tam dělá show. To dělají ty pokrokový lidi, chtějí show a jim jedno, jestli ten člověk je hodný nebo dobrý. No. Já on ze mě tady furt dělá babce, Tomas, jo? Že teď tancuješ, se zpívám, Ježišmarja. Já jsem taková i venku a já kdyby jsem tady jezdila holým zadkem po podlaze, tak jemu to může být jedno, protože já jemu nic nedělám. Mm-hmm. Rozhodně je to míň, neubližuji nikomu a když já se tady budu jezdit prostě zadkem po zdi, stát na uších a takovýhle věci, tak jemu to může být jedno, protože já jemu nic nedělám. Ale on tady dělá. On tady dělá nejen mě, ale všem. Ubližuje jim tady psychicky, protože všichni tohle tam musí snášet, jo. A on si mě furt bude dobyt, že jsem blbka. Ježišmarja, jestli já jsem blbka, tak on je teda úplnej tupec teda, který nevím, kde se vyhrabal a kde se vzal. Úplnej trubec, tupec a blbec. Tak mě tady ty debaty baví. Ne, ale jako já už... Jaké Vlado nesnáší, tak mě baví. Já jsem tady... Já už jsem to za sebe i za Vlada. Taky se ptal ještě toto.
ale já už jsem normálně, dneska jsem se fakt držela, jak oni mi řekli tohle. Už jenom by jsem po něm vyjítla, jak to jsem jak bylo s Martinem a s Josefem, tak to by bylo dneska. Ale už by to bylo větší míře, protože vím, že Zdena ho navandrovala tady těma kravinama zase. Zdena mu to řekla, že jo, protože ona ví moc dobře, když byla venku, co mě tady točí. Lukáš a tohle. A on si obrat do huby nebude. Dohromady, já už taky tady kam kravina to piju na alkohol. Jak jsem rozčilená, víš? Či já se zapálím, jdu tady za bar. Jak jsem rozčilená, tak to už to ze mě zase padají kraviny. Má někdo funkční?